Sobota 9. září v Semilech opět po roce patřila slavnostem úrody. Letošní ročník semilského pecnu si připsal již 14. pokračování. A tak jako každý rok, i tentokrát mu předcházel páteční podvečer s názvem Dolíkfest. V programu bylo k vidění taneční vystoupení žáků základní umělecké školy v Semilech pod vedením Kateřiny Pryščákové. Tanec Sepsy předvedla Monika Rezlerová a její fenky Casey a Amy a na děti čekala pohádka s názvem Vařím, vařím pohádku v podání loutkového souboru Matičky. A zase maso k tomu kousu. A co se nídal se molíčku? Co pak snídal z molíčku? Propil krávy, propil koně, propil žebřiňák, zkrátka zadlužil statek. Z brindy ho vytáhl čert, uzavřeli spolu smlouvu, že mu předá to, o čem neví, že teď má doma. Žáci dramatického oboru semilské základní umělecké školy recitovali z knihy Jana Wericha Fim Fárum a v zápětí ostrov svým vystoupením rozezněli semilští The Peanuts. Thousands of faces that I could have seen. That's the future. Welcome to past. Posledním bodem pátečního programu pak byl koncert Varmužovy cymbálové muziky, která posluchačům před zámkem předvedla lidové písně nejenom z Kyjevska. Sobotní ráno zahájila ekumenická mše ve sboru doktora Karla Farského v Semilech. Na níž vystoupil dětský pěvecký sbor Jizerka. A zatímco v Husově sboru probíhala mše s poděkováním za úrodu, jen několik kroků odtud vrcholila příprava slavnostního průvodu, který se poté vydal na svoji cestu městem. V čele průvodu nechyběla kněžna Libuše se svojí družinou, následována představiteli města a kraje. V samotném průvodu se pak kromě povozů a hospodářských zvířat i techniky prezentovali zástupci nejrůznějších spolků i sdružení. Slavnostního zahájení na ostrově se spolu s významnými hosty ujala starostka města Semily Lena Mlinková. Vážené dámy, vážení pánové, vážení hosté, dovolte, abych vás přivítala na naší slavnosti, na dožínkové slavnosti na semilském pecnu. V letošním roce už máme 14. ročník a počasí je objednané, to je vždycky samozřejmá záležitost. A v tuto chvíli jsem strašně ráda, že jsme se tady soustředili na tom krásném ostrově, na našem, řekla bych, zeleném ostrůvku prostřed Semil. Jsem moc ráda, že pozvání přijal i pan hejtman Martin Půta, protože Liberecký kraj zařadil náš pecen mezi těch několik, asi 15 nejvýznamnějších akcí, které se konají na celém území Libereckého kraje. Pecen je oslavou úrody, je to poděkování zemědělcům a všem spolkům a všem lidem, kteří se starají o ty každodenní a všední záležitosti, které ale potřebujeme k životu, jako je chléb, med, mléko, sýry, všechno to, co potom najdeme v těch obchodech. Vážená paní starostko, dámy a pánové, krásný dobrý den. Já se vždycky na semilský pecen těším. Je to neuvěřitelně milá příležitost, nejenom průvod městem se všemi spolky a s tou nádhernou technikou a s kočárem taženými opravdu nádhernými koňmi.
ale těším se především na ochutnávání všech regionálních potravin, které tady jsou. Paní starostka už s tím začala, z toho jednoho konce mluvila o chlebu, o mléku, o medu a taky o sírech a já můžu mluvit teď o to lépe třeba o ochutnávání jiných místních regionálních potravin, od piva přes různé pálenky až po skvělé skautské bramboráky, které se tady tradičně v parku pečou. Chci vám popřát, abyste si dnešní den užili a abyste, až budete chodit nakupovat do obchodu a třeba i do supermarketu, tak abyste zkoušeli kupovat věci, které jsou vyrobeny tady u nás, protože to je asi ta největší forma podpory pro naše zemědělce a regionální výrobce. Krásný dobrý den. Po slavnostním zahájení čekal na návštěvníky letošního ročníku Pecnu pestrý program, který odstartovala Markéta Slavíková tancem na hudbu v dámském sedle. V rámci programu došlo i na vyhlášení výsledků soutěží pořádaných městem Semily a ocenění místních pěstitelů či chovatelů. V letošním roce získali ocenění zástupci místní organizace Českého rybářského svazu, a to za mimořádné úspěchy při odchovu ryb a udržování tradic českého rybářství. Udělena byla též cena zahradníka města za zkrášlení a údržbu části veřejného prostoru. I tentokrát měli návštěvníci možnost v rámci Pecnu hlasovat o nejpodivnější výpěstek z letošní pěstitelské úrody. A souběžně s tím byla vyhodnocena i soutěž o nejchutnější doma upečený řemeslný chléb. Po celý den mohli návštěvníci v prostoru ostrova sledovat ukázky řemeslné výroby, seznámit se s historickou i současnou zemědělskou technikou, soutěžit spolu se svými ratolestmi v připravených soutěžích, anebo ochutnávat nejrůznější krajové speciality. Nechybilo dobré jídlo, pivo, burčák ani skvělé rybí delikatesy připravené semelským rybářským spolkem. Souběžně s programem na ostrově probíhaly i program na nádvoří před zámkem. Na lidovou notu zahrala dechová hudba Semelská 12. Muzikálové melodie z autorského muzikálu Michala Davida Děti ráje předvedli mladí muzikáloví zpěváci a hvězdou sobotního odpoledne se stala zpěvačka Eva Pilarová. Závěr odpoledne patřil kapele s názvem Lola a tradiční rokové zábavě v režii SVR. Tak takový byl letošní semelský Pecen. Voňavý a barevný. A my už se dnes můžeme těšit na ten příští. You're still growing, you're still coming, you're still going.